S příchodem nového roku se otevřely třídy i budoucím prvňáčkům. Ti v doprovodu rodičů přišli na zápis do prvních tříd, který probíhá i v našich líšeňských školách. K zápisu se podle zákona musí dostavit všechny děti, které do konce srpna roku 2016 dovrší věk 6 let. Jejich první setkání se školními povinnostmi se snažili zpříjemnit nejen všichni zaměstnanci škol, ale i jejich budoucí spolužáci. Na škole Horníkova je doprovázeli ke třídám v pohádkových kostýmech. V průběhu zápisu museli děti předvést například, že rozeznávají tvary, zvládají činnosti s předměty nebo třeba umí na prstech ukázat, kolik jim je let. Všem budoucím prvňáčkům přejeme, a tím jejich nadšení a elán vydrží po celou dobu studia.